Jsi ženská, ty vole. Ono, to je ono. A zase máme ono. Chceme balon, musel zvíte se!
Pravo. Ne, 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 ne,
mají kopla od tamtuč. Vlasto. Žižrajte už. Bli. Přesně tak. Jo. Ale pedu, raje, pedu. Klid. Já dáme se. Starejte se tu. Hej, jo. Jedi, hodím. Pojď. Pojď. Pojď.
Udělám stolto.
А что это? А что? А так же нельзя. Это что? А он стал перед мячом вот так. Саша, стой! Саша, стой! Чекай, чекай! А что, не гадай се? Не гадай се, по! Все, ребят, на дальний один! На дальний! А я! Эдик! Трошку спать! Эдик, ниже! Ниже! Ниже, ниже! Я говорить не могу, не говорить ниже. Хорошая. Давай, давай, давай. Саш, сюда. Молодец. Ale soudíte možná tady na kartu, když jsem hubo. Takovýte kartu, že tam hubo. Pane Rodoči, když vám tak to šlapne na kutu, jste zadu, podluji. A ty děti nás jsou červené. A hlavně to já stavím pryč, ty vole. Čeho se na brady, že? Pomeští to stodle, ty vole. Vova lieva, vova lieva! Vova lieva! Pane Rodoči, 5 metrů! Přidáme! Vystupte si ty hráče, jo? Dáme! Ježiši, jo! Přijde ti, jo? Jo, jo. Střed sám! Ale! Ale to točit vepředu! Hrajte! Hrajte, jo? Furtím! Nepříška! Go! Out, out, amen. Pochoval čárovej. Out, out, out. Mám pozdě svistnu. Baka, baka! Čekaj, čekaj! Pojď pod tebou, pod tebou! Karoš, Mark, Mark! Tohle. A dígajte! Pohyb, pojď! Pohyb! Učím se tím. Kazaa! Super, vám! Raj, raj, raj! Proti šišky! Přidejte! Přidáme! Přidáme! Sáša! Zaměna! Přidáme, pane Rodoči! Jo, jo! Pohodě! Takže hráče, bez zády, kurva! Počkejte! Marko, na druhou stranu, ano, ano! Mama na všechno rozdávám. Nech tam aspoň. No!
těla. Zpátky, pojď zpátky, pojď. No. Já říkám, ať můžu nastavit aspoň stoličku za celou zase na falu, sice, ale zastaví. Můžeš pod tebou zpátky, pojď, tady Marek. Hraj. To je ono, to je hra. Ja. To je ono. Výborně, Marek. Pavle, ano, zůstaň u něj, Pavle, zůstaň. Hraj! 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 Hraj!
Nazad, nazad, dávaj se. Ještě Pavle. Dobře, ještě. Super. Nazad, nazad, nazad. Raz. Otoč. 27. Bytka. Pojď teda, teď která to byla. Jo. Jo. To neznám, že to bytka. Bytka. Tak to už jsem ty vole. Jo. Jo. Ani nevěděl kličky, ty vole, teď jsem to zkusil. Tady ten zapojí. Už jdi, jo? Jeden do míče! Vole! Výborně! Hele!